Dobrý den. Rád bych vás oslovil jako kandidát KDU-ČSL ve volbách do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Jmenuji se Jaroslav Klaška, je mi 51 let, jsem ženatý a s manželkou vychováváme 3 děti. Povoláním jsem architekt. Mezi mé koníčky patří hudba, dějiny architektury a Formule 1. V současné době jsem již 7 let starostou města Šlapanice. Předsedou svazku pro vodovody a kanalizace Šlapanicko, předsedou obecně prospěšné společnosti Mohyla Míru Austerlitz a členem Komise regionálního rozvoje Rady Jihomoravského kraje. Díky podpoře spoluobčanů jsem se mohl podílet na rozvoji Šlapanicka. Chtěl bych poděkovat všem, kteří jste mi dali svoji důvěru. Více města obcí má podobné problémy jako Šlapanice. Některé problémy jsme vyřešili, jiné řešíme. A právě tyto zkušenosti bych chtěl zúročit ve sněmovně a nabídnout je celé Jižní Moravě. Ptáte se, čím vám budu ve sněmovně prospěšný. Mezi mé největší priority patří zejména odpovědné hospodaření s evropskými dotacemi, zajištění dostatečných finančních zdrojů, zajištění míst ve školkách, znovu zavedení společného zdanění manželů, valorizace důchodů a finanční podpora živnostníkům a řemeslníkům. Na druhé straně je nutné razantně zastavit zvyšování daní, růst cen nebo okrádání lidí lichváři, podvodníky a šmejdy. Tomu pomůže jejich veřejný seznam. Mohu vám slíbit jedno. Ve sněmovně chci a budu pracovat pro celou Jižní Moravu se stejným nasazením, jako jsem léta pracoval pro Šlapanicko.